Krajina jihozápadní Moravy. Krajina malebných vesnic, lesů, rybníků, řek a nádherných přírodních lokalit s historickým odkazem našich dávných předků v podobě zřícenin starověkých hradů. Zastavme se na chvíli v dnešním rychlém běhu života a pojďme společně navštívit několik lokalit tohoto kraje. Tato kouzelná zákoutí, do kterých se vypravíme v prvním díle volného putování, totiž mnohým z nás přinášejí tolik potřebný odpočinek a relaxaci duše. Takže vy, kteří jste ještě neměli možnost podívat se k nám, nebo i vy, kteří se na tato místa rádi vracíte, buďte tu srdečně vítáni. Výchozím místem a prvním naším dnešním zastavením je Mohelno, dřívější městečko starobylého původu. Bylo pojmenováno podle mohyly nad řekou Jihlavou. Je písemně zmiňované už v roce 1234. Kdysi historicky proslulo výrobou dřevěného nábytku či pěstováním vinné révy na okolních svazích. Dnes si tato obec s téměř 1500 obyvateli žije svým každodenním poklidným životem. Od pohledu na nově vybudovaný mohelenský penzion se přesuneme západním směrem. Postupně se v našich zastaveních budeme věnovat i historii, ať už slovem, fotografiemi či filmem. Připomeňme, že osídlení zdejší lokality sahá až do starší doby kamenné, o čemž svědčí řada archeologických nálezů. Pro zajímavost nejvýznamnějších na okrese Třebíč. Na první pohled nás upoutá nádherná letní krajina. Krajina zachycená v křišťálově vyčištěném vzduchu s pestrými barvami, které chvílemi působí až neskutečně. Jednak proto, že takových dnů s blankitně modrou oblohou a bílými obláčky na obloze během roku moc nebývá, nebo i proto, že v rychlosti ubíhajícího času tyto skutečnosti prostě nestačíme vnímat. Když letní paprsky slunce tady v kraji mezi řekami Oslavou a Jihlavou rozehřejí zem a příroda se probudí do nového léta, začne krajina dýchat novým životem. Rybníky se zatřpití vodou, lesy a louky se obléknou do nové zeleně a květy ozdobí zdejší údolí. Celá krajina ožije novým životem a nádherná zeleň začne lákat návštěvníky k procházkám okouzlující přírodou.
Pokud se z těchto míst vypravíme jihovýchodním směrem, upoutají nás opět nádherná panoramata. Dva kilometry východně od Mohelna, hned za vesnicí Lhánice, se rozprostírá 10-hektarové území zvané Kozínek nebo také Kozének, které bylo v roce 1988 vyhlášeno přírodní památkou. Cílem a snahou je ochrana biotopu s přirozenou druhovou skladbou porostů. Část území tvoří i višňový a třešňový sad. Kozének byl původně dvorem náměstského Haukvicova velkostatku. Byla zde i hájovna. Po roce 1922 při realizaci pozemkové reformy byl dvůr vyčleněn jako takzvaný zbytkový statek. V době socialismu byl elektrifikován a JZD zde chovalo a páslo hovězí dobytek. Po roce 1990 je dvůr opět v soukromém držení. Jakoby mávnutím kouzelného proutku se rázem nacházíme v jiném světě. Na podkladě růl, granulitů a hadců zde tvoří vegetaci krátkostéblé xerotermní pastviny s převahou kostřavovitých travin. Jejich spásání do konce 80. let 20. století příznivě ovlivnilo vegetaci. V současné době se zde objevují netypické rostliny i přeskosení a vyhrabávání. Roste zde řada chráněných druhů rostlin. Celá lokalita s četnými solitéry stromů a míst dalekých výhledů se nachází v nadmořské výšce 380 metrů. Výhled na Senorady. Nejkrásnější jsou zde západy slunce, kdy končí den a příroda se pomalu připravuje ke svému spánku. Tři kilometry severozápadně od Kozénku navštívíme část toku řeky Oslavy. Ta se zde vrývá do poměrně hlubokého kaňonu. Úsek toku, ve kterém se nacházíme, to znamená oblast od náměště nad Oslavou po Ketkovický hrad, je považován za nejkrásnější část toku řeky. Díky jen malé dostupnosti civilizace do tohoto koutu přírody si řeka zachovává stále svoje kouzlo a stává se rájem turistů, trampů a vodáků. Naše zastavení tady na řece Oslavě začneme u Tajmrova mlýnu. Ten leží při starodávném brodu přes řeku Oslavu. Tajmrův mlýn neboli skřípina
patří k nejstarším mlýnům v okolí. Jeho mlýnská kola zde skřípěla již před 800 letími. Jeho vznik lze klást do konce 13. století. Historicky poprvé je připomínán roku 1367 při prodeji hradu Kraví hory. Dodnes je zde v provozu kaplanova turbína s generátorem o výkonu asi 12 kW. Dva kameny v řece, které jsme nafilmovali, jsou svědky přeměn během staletí. Stejně jako na videu figurují v dobových fotografiích. Kolem mlýnského náhonu projdeme proti směru toku řeky až ke splavu. Údolí Oslavy a Chvojnice je unikátní území zachovalé přírody, které bylo vyhlášeno v roce 1974 přírodní rezervací. Střídají se zde skalnaté ostrožny v meandrech řek, kamenná moře, lesostepy a klenové bučiny podhorského charakteru. I samotná řeka byla v minulosti svědkem řady událostí, ať už příjemných, jako je vodácké sjíždění, trampské potlachy či svatby, nebo i smutných. Těsně nad splavem Tajmrova mlýnu, do míst, kde se dnes zrcadlí pomník a 6 křížů, dopadly trosky britské helikoptéry, která v roce 2004 nešťastnou náhodou zavadila o vedení vysokého napětí. Vyhaslo tak zde v údolí řeky Oslavy 6 mladých životů. Nyní se posuneme po proudu řeky pod Tajmrův mlýn. Letní déšť smívá prach na listech a tráva se v nové síle opět zazelená. Norek, nový obyvatel zdejšího prostředí. V posledních letech došlo k jejich rozmnožení jak na řece Oslavě, tak na nedaleké Jihlavě. Při pohledu na letní oblek řeky postoupíme dále po proudu a vychutnáme si nádherná zákoutí předurčená k rekreaci a odpočinku. Kavčice. Načepířená bizarní rulová skaliska, jako by chtěla rázem spadnout do řeky.
Za několik minut pěší chůze se dostáváme do oblasti Ketkovického hradu neboli Levnova. Ketkovický hrad Levnov, situovaný na skalnatých srázech téměř 120 metrů nad řekou, byl vystavěn na samém počátku vlády Karla IV. V polovině 14. století. Během jeho relativně krátké doby se na něm vystřídalo několik majitelů. V roce 1442 byl zbořen. Od poloviny 20. let se stává Ketkovák vyhledávaným místem trampů. Mnoho z nich si zde později postavilo chaty. Každou první sobotu v roce se zde scházejí věrní ke vzpomínce na kamarády, kteří navždy opustili údolí. Stemena malé skály, položené 402 metrů nad mořem, nás překvapí jedinečný pohled. Velkolepé panoráma půvabné řeky Oslavy, která na své pouti hlubokým údolím obtéká skálu Ketkovického hradu. Tento pohled patří mezi nejkrásnější v celém Pooslaví. Podmalovávají jej křivolaké borovice a hluboko 140 metrů pod nimi se leskne řeka Oslava a krčí Ketkovický Vidrův mlýn. Naproti čnějí mohutné skály Ketkovického hradu Levnova a bělají se poslední zbytky opěrných pilířů zdí z říceniny. Nad údolím se tyčí homolovitý kopec se zříceninou Kraví hory. Dole překlenuje řeku Železný most, který sem byl kdysi přemístěn z Třebíče. Malá skála stojí na místě historicky neobyčejně cenném, neboť zde měl kdysi sídlo staroneolitický člověk. Svědčí o tom řada nálezů pazourkových paleolitických nástrojů, fragmentů kopitovitých nástrojů a keramiky moravské malované kultury z doby 5000 let před naším letopočtem. Ještě jeden pohled z malé skály, tentokrát po proudu řeky, na louku za Ketkovickým neboli Vidrovým mlýnem. Pohled na louku od břehu řeky. A stejný pohled, ale před desítkami let. Malíř a mlynář Bohumil Vidra byl celým svým životem úzce spjat se svým rodným údolím Ketkovického mlýna. Chtěl zde vybudovat areál s letoviskem a zpřístupnit údolí mlýna. V roce 1926 opravuje jez, v roce 1930 buduje most a cestu a propojuje tak Ketkovice a Senorady. V roce 1933 staví první chaty a prodejnu s občerstvením. Velké investice ho však uvedly do dluhů. Věří však, že se údolí jednou stane vyhledávaným oddechovým rekreačním střediskem. Jeho moudrá osobnost s charakteristicky měkkým a ušlechtilým lidstvím vytvářela upřímné ovzduší a zapuzovala veškerou nedůvěřivost a malicherné každodenní starosti. Mlýn i vše ostatní přetváří lidská ruka a čas. Přerušena byla mlýnská strouha, zmizelo starobylé mlýnské kolo, mění se pojetí mlýna. Dnes má mlýn několik majitelů.
jen několik desítek metrů vzhůru od soutoku Oslavy s Chvojnicí se dostáváme na vyvýšeninu zříceniny Kraví hory. Hrad byl založen v polovině 14. století. Poprvé se o něm dozvídáme v roce 1367 nepřímo. Tehdy je zmiňován Ješek z Náchoda a Kraví hory. Zpráva z roku 1387 hovoří o hradu jako o tvrzi. Další osudy Kraví hory byly pohnuté. Na počátku 15. století hradní posádka neblaze proslula loupežemi po širokém okolí, zejména na majetcích třebíčského kláštera. Proto byla Kraví hora roku 1409 zřejmě neúspěšně obléhána znojemskými oddíly. Některé z dalších obléhání už ale bez úhony nepřečkala. Stalo se tak buď za husitských válek, anebo nejpozději při hromadné akci moravských stavů proti loupežnickým hnízdům po roce 1440. Jasným důkazem zániku hradu tímto způsobem je listina krále Vladislava II. Z roku 1493, kde se přímo hovoří o jeho vojenském zničení, aniž by ale tato akce byla jinak specifikována či datována. Vzhledem ke znění tohoto dokumentu se přikláníme spíše k myšlence, že Kraví hora vzala za své v rámci likvidace sídel loupežnických rod. Poznamenejme, že nedaleko hradu je také místo zaniklé obce Pěchotín, o které se však nedochovaly další zprávy. Nyní se vrátíme blíže k Mohelnu, do míst, kde kdysi stával dukovanský horní mlýn. Jeho historii uzavřela nenávratně hladina Mohelenské přehradní vyrovnávací nádrže po roce 1977. Mlýn vznikl někdy kolem roku 1829. Asi po 100 letech, v roce 1929, ho koupil rod sedláčků a celý ho zrekonstruoval. Posledním majitelem před jeho zatopením byl rod Zlatušků. U Mohelenské přehrady ještě na chvíli zůstaneme a navštívíme zříceninu hradu Rabštejna. Hrad byl postaven na strmém místě nad řekou Jihlavou, dnes nad vyrovnávací nádrží. Pohled na skálu Rabštejna před zatopením údolí. Panoráma ze skály Rabštejna do údolí, dnes a před zatopením vodami přehrady. Skrýský mlýn. Kdo hrad Rabštejn postavil, není doloženo. Vše nasvědčuje, že to mohl být Alšík z Dukovan, který v roce 1295 koupil Dukovany. Kolem roku 1350 drželi hrad páni z Janovic. Jeho součástí byly vsi Dukovany a Horní Dubňany.
Od pánů z Janovic přešel Rabštejn do markraběcích rukou. V roce 1402 markrabě Prokop daroval Rabštejn za věrné služby statečnému válečníkovi z Kunštátu zvanému Suchý čert. Po husitských válkách byl Rabštejn základnou pro loupeživé výpady, a tak moravští stavové v roce 1449 hrad rozbořili. Od té doby už hrad zůstal v troskách. Skála Rabštejna dnes a v minulosti ze severního úbočí. A předposledním místem naší videoprocházky je okolí Lhánic. Samotná obec je ve starých listinách uváděna jako Elhánic nebo Selhanec. Leží na levém břehu řeky Jihlavy, nedaleko od Mohelna, a byla vždy součástí jeho statku a do roku 1890 tvořili společnou obec. První zmínka o obci je z roku 1349. V roce 1368 získal mohelenský statek s Lhánicemi Jindřich z Wartenberka a roku 1527 se staly Lhánice součástí náměstského panství. Ve své dlouholeté historii měla tato obec i 313 obyvatel. V roce 1875 zde žilo v 35 domech 238 obyvatel, to znamená v průměru v jednom stavení 7 obyvatel. Dnes obydluje Lhánice 155 obyvatel. Poznamenejme, že Lhánice se staly v roce 1912 první elektrifikovanou obcí na Třebíčsku, připojením na vodní elektrárnu Dukovanského panství. Lhánicko je místem bohatých archeologických nálezů, ať už nálezů keramiky z doby neolitu, nebo další nálezy z doby bronzové. Nechybí ani nálezy kostrových a žárových hrobů. Pozoruhodné jsou i zachovalé lochy, podzemní úkryty. V Mohelnu jsme dnešní putování začali a zde je také zakončíme pohledem z ptačí perspektivy. Prošli jsme krajem jihozápadní Moravy, oblasti mezi řekami Oslavou a Jihlavou. Krajem bohatým na přírodní krásy i historii. Krajem, který nabízí spoustu skvělých zážitků. Krajem, jenž s otevřenou náručí vítá každého, kdo je alespoň trochu ochoten vnímat krásu a bohatství přírody. A pokud se mezi obdivovatele těchto v poslední době hojně navštěvovaných míst řadíte i vy, buďte tu vždy srdečně vítáni.